Ahoj Pařani, zdraví vás Ruda z Pařanského ráje, vítám vás na dnešním streamečku, kdy v rámci vlastně i Summer Game Festu probíhají různý, dřív to bývalo v téhle době E3, ta se zrušila, ale jako digitálně aspoň nás jako vydavatele poinformují o novinkách herních, jaký se chystají. No a mezi ně patří i Microsoft v rámci svého Xboxu. No a za chvíli začne Game Showcase, ve kterém bychom měli vidět novinky, jaký se chystají. A bude to pak spojený, až to skončí, ještě, že bude Starfield Direct, takže budou nám něco říkat víc o té hře, kterou bychom taky chtěli přeložit. Těším se na Starfield. No a skvělý na tom je, že to má být českýma titulkama, tady ta konference, takže tomu budeme rozumět. No než začneme, já vám nastavím generování pařcoinů, odemykám chat na Twitch, můžete stahovat i naše češtiny, můžete zkusit i soutěžit, vykřičník ahoj na YouTube, vyhrát můžete 10, 20 nebo 50 pařcoinů, pokud jste členové tohoto kanálu na YouTube, máte možnost mít až nádherných 500 pařcoinů vyhrát. Jinak interakce tady nebudu povolovat, ale už nám fungují. Na Zeldě, když jsem hrál, tak nešly. Aby jsme si to nerušili. Jo. V dalším streamu, který bude následovat, nevím v kolik přesně hodin, asi to budu, záleží, jak to bude dlouhý. Předpokládám asi v 9 hodin bych hrál No Man's Sky, tak tam už vám interakce fungovat budou. Tak. Jinak můžete soutěžit i na Twitchi, to vám řeknu po intru. Taky stará klasika. Jsme zavedli soutěž tam. Nakupovat losy, vykřičník, hra mezera a číslo 1 až 10. Tak, povoluju to. Můžete nakupovat tikety a vyhrát až 100 pařcoinů. Tak, tady by to snad mělo být všechno. A než to tady podzapínám, ten milion tlačítek. No, asi dobrý. Tak si dáme intro. Jo, to jsem chtěl být někde jinde. Jinak líbí se vám tahle webka. Ta je nahrazená za vykřiční kamera, myslím 2, to nefungovalo jeden čas. Pak, až budou povoleny interakce, tak to bude fungovat. Jo? Zatím, jo, tak. A teď se dáme to, co jsem chtěl já. Tohle jsem chtěl dát. Jo. Tak jo, ahoj, já vás zdravím a vítám. Na Xbox Game Showcase a Starfield Direct mám ještě pár minut čas, tak můžeme pokecat, co bychom chtěli vidět, na co se tak těšit. A stahovat češtiny můžete samozřejmě. Na webu Pařanského ráje máte napsané, jaký jsou ty zkratky, příkazy. Máme novou aktualizaci na No Man's Sky, vykřičník na ms.cz, verze 0.7. Je velmi zásadní, právě proto to chci i večer hrát, těším se na to. Tak já zdravím tady Jakuba Macka, Jericha Klichu, Pavla 1312 Rudolfa, Roje a další. Tak můžete zkoušet své štěstí. No a co se týče toho Xboxu, tak kromě toho Starfieldu by bylo hezky, kdyby nám ukázali nějaký novinky, na který bych se těšil. Vím, že oznamovali tenkrát, že budou dělat Fable a vlastně nic to neukázali pořádně. Myslím, že tam lítal nějaký motýl nebo něco, to bylo všechno. Kdyby nám něco ukázali z toho nového Fable, nebo pěkný, nebo nová Forza, že jo, Hellblade 2, Avovet, co nás ještě může tak tady čekat. Co určitě tady prý nebude, bude ten, jak se to jmenuje, Stalker 2. To prej
Myslím si, že bylo řečené, že tu nebude. Že vývojáři dali s předstihem vidět, že ukázku ze své hry tady neposkytnou. No ale spoustu jiných věcí, jo. A ten Starfield mě zajímá asi ze všeho nejvíc, teda popravdě. No. Jinak, co jsem se koukal, než to začalo, ještě furt to tam jako to, tak se často dělají srandu z toho Gluma, ten Gollum, jak vyšel, protože tam často do chatu nahazujou takový forky, co by tam jako mohlo být a píšou tam remake Gluma, jo. Protože ono to vyšlo potažmo jakoby pod Microsoftem, že jo, ty studia tam vlastně. On se za to i omlouval, za ten stav té hry. Mě to osobně bavilo. Vojtěch to prej dohrál. Udělal nějaký video na to. Já to ještě nedohrál, ale taky bych to docela dohrál. Jo. Bavím se teď o Pána prstenů Gloom. Jo. Tak to samozřejmě už k tomu se asi vracet nebudou. Spíš by tam mohli ukázat něco lepšího. Pojďme se podívat na ten chat, co tam teď probíhá. Já vám to s vámi přečtu, jestli tam bude něco vtipného. To je strašně rychlý teďko. Předtím to nebylo tak rychlý. Teďko jak už je tam dost... Má to začít za 2 minuty. Máme vítěze Pařanské loterie. Pavel 1312 je první. Má 50. Pavel je pařanský člen. Tak já mu zatočím kolotočem. To je hodně štěstí, Pavle. Akorát to stihneme, být, než to začne. No a na Twitchi můžete zkoušet taky své štěstí. Vykřičník, hra, mezera a číslo 1 až 10. Číslo je počet tiketů. Jeden tiket, jeden pařkoň. A až je setřeme, tak můžete vyhrát až 100 pařkoňů. Kdo bude mít štěstí. No a Pavel má jenom 20 teda. Já ti to jdu připsat. Takže máš 31 272 pařkoňů. Je to tam. Gratulky. Rudolf ti gratuluje, koukám. Já taky teda. A jsem zvědavý. Už by to mohlo začít za 60 sekund, prej. Tak Marpan hraje na Twitchi, vykřičník, hra, mezera a 1, jo. 1 si vsadil. Necháváš to v ostatním, tu výhodu. To je hezký. Jakou hru byste se vy nejvíc přáli? Zatím jako musím říct, že ty exkluzivky nebo nějaký jako hry pod značkou Microsoft takhle od té doby, co koupil tolik studií, tak mě jako nechávají chladným. Jako nějak jsem se nedočkal žádný pecky, kvůli který bych třeba jako zahodil PlayStation. On to je vysvětlil, že ani Starfield nebude hra, kvůli který se přestanou kupovat PlayStationy. Jo. A naopak začnou teda kupovat, no a začnou jakoby se kupovat Xboxy, jo. A přestanou prodávat PlayStation. To je jasný. Tady Anička se ptá, jestli Pavel není hacker, že má takový štěstí na ty výhry. Není to moc nahlas? Asi jo, co? Těšíme se tady. Zkontroluji ty titulky. Jo, máme čeština. A není strojová. Je to přímo...
Dáme 4K. Tak. Dobrý. Jindřich se na Starfield hodně těší. Snad tam nebude tolik chyb, snad ne, no. Tak nám to začíná. Ten kurzor myši nemůže zmizet? To... Dobrý. Oh, we're finally doing that. I mean, because I was going to make a sandwich. Okay. Let's do it. Dave. What do I think about heroes? Well, we've all seen them, haven't we? Swanning about the place with their disproportionately high cheekbones and comically massive weapons. Wanker. Roughing up bandits, because they like to rough up bandits, don't they? Living it up with the common folk every single night. On a day-to-day basis, I'd say the true hero is me, someone who's breaking new ground with fruit, with veg, on the agricultural side of things. Just look at them. Not wafting around mythical creatures. And that's what they are. Wafters. Yeah, well done. You see, I'm not here to slay legendary beasts. Tyhle to vypadá dobře. I'm here to conquer the vegetable, not a euphemism. Let's face it, the age of heroes is over. This is the age of innovation. This, if you will, To je is the jenom age of death. pohádce, jako. One moment. To byla ta obří fazole, ne? This is awkward. Yeah. To on je nějaký obr, jo. Fable! Tybo, já to ani nepodal. Já jsem si říkal nějaká pohádka, že by to byl Fable. Tak konečně vidím nějaký gameplay z toho. Jsem říkal, že bych to chtěl vidět. To. A jako nenapadlo mě to. Hele, v Game Passu ode dne vydání, tyjo. Tak to se dalo předpokládat, že to bude. Světová premiéra. Tyjo, tak jsme viděli Fable konečně. Grafika pěkná teda. Moderní, to bude Unreal Engine 5 určitě. To mě potěšilo, to fakt vypadalo dobře. Tyjo. Death don't have no mercy in this land. Death don't have no mercy in this land. He'll come to your house and it won't stay long. You look in the bed and somebody be gone. Death don't have no mercy in this land. Shaking bones. Been a while. So, you remember that favor you owe me? I'm looking for a creature. Huge, sneaky, teeth like knives. To bude, nevím co, asi nějaká adventura nebo... No? Well, hey, how about you guys? Z čeho ona vypadá? Tam jsem někde viděl takovou podobnou. Nebo není to Borderlands třeba? A to bylo, že jo? Sneaky.
Má nějakou magii? Well, they come to your house and it won't stay long. Well, you look in the bed and somebody'll be gone. Souls of Midnight. Game Passu. To bylo něco novýho, tohle vůbec neznám. World premiere. These are dangerous times. At least that's what I hear. The Empire? To byly hvězdné války, jo. They're everywhere. Nemají to být ty hvězdné války, co dělali, jak na tom dělá to. Belongs to the syndicates. A tohle vypadá fakt dobře. I have to play their game. Looks like I'm all in. She's in here somewhere. On second thought, I'm out. There she is. Teď bude honička, asi ne. I've been held back my whole life. And now I just need a chance to finally be free. Wherever that takes me. Zdravím, Lucku, ahoj. Way out, okay? Get off my ship, Jalen. Give me a chance. Takový realistický to You're je. gonna have to trust me. It'll be dangerous, risky. But if you pull this off, you'll never look over your shoulder again. Já vím, že byly oznámeny nějaký tituly z hvězdných válek. Roman 106 daroval Romane, díky. 29 korun českých. Jsem zvědav na ten název. Nemá se to jmenovat Eclipse nebo něco? Já vím, že něco takového bylo. But it's a big galaxy Oznámen. out there. And I'm gonna risk it all. Outlast. Ty vole. Pecka. Příští rok. Jo, to je ta od Ubisoftu. Já si na týhle dělá Ubisoft, no. Já jsem si právě říkal, já vím, že na dvou Star Wars hrách dělá, na jednom dělá Ubisoft a na druhém má dělat ještě ten tvůrce Detroitu, ne? Tohle je od toho Ubisoftu. Gaming Hele, is the most Starfield. powerful of all entertainment. It transports, it challenges, it connects us, and it's just incredibly and awesomely fun. That is why Team Xbox is committed to building the greatest place to play. By partnering with the most ambitious of game creators, and by unleashing the power of the gaming community, enabling all of us to play the games we want with our friends anywhere, from mobile devices to PCs to consoles. The lineup we have for you today is just incredible. These are the works of the very greatest creative teams from around the world. We made this show for you, the largest, most engaged, and globally diverse fan base in Xbox history. You are the heart and soul of Xbox. Your passion drives us, and you are the inspiration for the visionaries whose games we showcase today. From me and all of the team at Xbox, thank you. This next game is from Thunder Lotus, the award-winning studio behind Spiritfarer, who've gone back to their combat roots with an amazing co-op raid-focused action game that is uniquely theirs. All right, everybody, it's time. Já zdravím Hokyho. World premiere. Hoky se ptal přes umělou inteligenci, jakou
Webavku by doporučila a ona doporučila Pařanský raj kvůli češtině, jo. A my se češtinu na Diablo 4 jako nevyrobili, ale doporučila, to je hezký. Já jsem jenom udělal video, jak to vyřešit bez češtiny. No a tohle vypadá zajímavě, takový. To bude v Game Passu, to je jasné. To je trošku něco na ten způsob jako jak se to jmenovalo? Jo, kooperační, tak to je dobrý. Teď budou chvíli ukazovat indiovky. Pak se budou věnovat Starfieldu. Příští rok to bude. Tady ukazují spoustu her, které budou až příští rok. To. Co máme na co těšit. První den s Game Passem to bude. Hned. Alright guys, it's a simple job. Just in and out. Nothing to. Je možné, že tady ukážou i to DLC do Cyberpunku. Tohle ale nebude Cyberpunk, tohle je něco jiného. Hele, to je ten... To, jak se to jmenuje, D-Heist, nebo tak nějak, jak se přepadávaly ty banky a tohle. Dalo se to hrát v mulťáku. To bude to ono? Jako nový díl? To měli takový masky. Rainbow Six to těžko, to asi nebude. To bude tohle. No. To nevypadá to špatně, také v moťáku by to mohlo být zábava. Jo, Payday, já si to spletl. Payday, ano, Payday se to jmenovalo. To už je asi třetí díl tohle teda. Že jo, co si pamatuju, tak byla 2. No, 3, je to tak, ano. Ta 2 tam měla tolik těch DLCček a různých skinů a tohle. I s tou kozou přece. No. Ten, jak byl Ghost Simulator, tak taky byl do Payday 2. Unreal Engine. Tohle je zase ta persona, ne, nějaká. To je populární, ale já v té hře nepřišel vůbec na chuť. To bude nějaká persona. Rudolf píše, že na Epiku je teď Payday 2 zdarma, prej. Asi. Tuší. Jo. Lumír to poznal. Payday. No, já jsem si to spletl. Já jsem řekl D-Heist, nevím, to je taky něco podobného. Ale myslel jsem Payday. Podle té masky to bylo jasné. Co to mělo být? To jsem se ani nekoukl. Nebyla to persona? No to je jedno. Já bych to stejně nehrál to. Assassin. To je nějaký Assassin, ne? Od Obsidianu.
Počkej, tak to není Assassin, když to od Obsidian. To bude nějaký open world RPGčko. To investigate some plague that seems to be corrupting our very souls. You want us to trust you. To vypadá dobře, tohle by mě bavilo, tohle přeložit, ty vole. V Unreal Engineu tam psali, že jo? To půjde přeložit, to přeložíme to. Něco podobně jako Skyrim. Forge to je. Black Desert nebudeme překládat, to byla výjimka, že se přeloží onlineovku. Black Desert skoro nikdo nehraje. Ono nedává dost práce se pak tomu věnovat, těm updateům a všechno. Když je ta komunita malá, tak to nemá význam. Za The Elder Scrolls Online jsem moc rád, ale tím to asi haslo. Pecka příští rok, na to se těším. No konečně něco pořádného v Game Passu. Začíná se ten Game Pass vyplácet. Nebo začne příští rok. Ale známý studio Ray a Lucasfilms, ty vole. Sea of Thieves. Bude nějaký nový DLC nebo snad dvojka? To bychom mohli přeložit, kdyby to šlo. Hele, Monkey Island. No to bude Ondra nadšený. Onož ty náznaky na Monkey Island v tom Sea of Thieves viděl dávno. Oni tam jako z toho čerpají. A teď udělají přímo na Monkey Island. No to bude v 7. nebi. Protože s tou adventurou Monkey Island, co vyšla nedávno, docela zklamán. Ale tohle by mu asi udělalo radost. To je pěkný. And I guess it's not every day that you get to meet the mighty pirate Guybrush Threepwood, the legend of Monkey Island. I humor to má ten správný. Tak to budu hrát tady s Ondrou, to je jako kooperativní. To uděláme jaký kooperační stream. Z tohohle bude nadšený. Jestli to půjde, tak by se to i přeložili tohle. Já si myslím, že to bude DLCčko asi. To je samostatná hra. Píšou zdarma originální příběh. 20. července, počkej, letošní rok? 23, 2020. Ty vole, to bude brzo. To bude DLC. Ty vole. Pecka. To bych chtěl češtinu do Sea of Thieves. To bych chtělo teda. Když je také. Asobo. Hele, Asobo stálo za tím. Tohle je něco jiného, ale to je něco jiného. A co bylo studio dělalo ten, jak se to jmenovalo ten? Playtale Innocence, ne? To je francouzský studio, si se nepletu. To možná, že se pletu, protože tohle je úplně z jiného šálku.
To je nějaký simulátor, tohle. Počkej, Microsoft Flight Simulator. Zatím stojí Microsoft Flight Simulator. Já si to pletu. Ta grafika je úžasná, tohle. Ty jo. Tak co bude náplní hry? Jenom se kochat? Ty zvířata tam. Ty vole. To bude jako nový ročník. První den s Game Passem. To bude nový díl Microsoft Flight Simulatoru, označený jako 2024. No to je pecka. Mě vydá jako nový díl. To je známá hudba, to jsem někde slyšel. To je hudba z Duny, tohle. To je Duna, tohle hudba. A ji mám naposlouchanou. Duna, Microsoft Flight Simulator, proto tam tu hudbu dali, tohle. Jděte do kina, prej. Že bude ta Duna, že jo, nový díl, dvojka, jako pokračování. A Microsoft Flight Simulator budete moci lítat s tím strojem, co je v té Duně. Jo, tohle, to je ten Hellblade, ne? Hellblade 2, no. And the intimate journey that awaits you in Senua's saga. What you'll see today is all captured by the team on Xbox Series X. Ninja Theory. Tyhle. No začíná to vypadat dobře, tohle. Stejný jak Maverick, tam taky vydali to DLC, no, do Microsoft Flight Simulator. Slipping through her soul, following the threads of her mind. She's here to find them, the ones who hide. She needs their help with a promise, a question. But it's never so simple. Is it? Wisdom has a price. Tak teď už, kdo nemá Xbox, tak se myslím teď už vyplatí ta koupě a pořízení Game Passu na ten příští rok. And a part of you that dies. Over there, that pool. I can feel them. Feel them everywhere. Lost ones. They are watching us. You should never have come here. They can see us. What is going to happen? Já jsem jedničku, mám pocit, hrál ve VR-ku, že jo, že to mělo VR mod i Hellblade. Určitě. Si pamatuju. I'm here. Watching more than one. Where are they? Where are you? What do they want? I don't like it.
scared. This is too hard. Their eyes everywhere. You can feel them boring into her. What is she supposed to do? Do something. Ask them. What do you want me to do? Lost souls fall through hell to find us. You were lost. Not anymore. Are you ready for what you will find here? What we will find. What if it's all for nothing? Ona taky slyšela nějaký hlasy, to byl taky docela psycho, si pamatuju. They are waiting. It's them. It's you. What will we do to us? Touch it. Feel your mind. Your voices. All the parts of you that are broken. You can be whole. All the grief, all the rage, all the fear. Everything I've seen, everything I've done has led me to this place. We've come so far, not far enough. Say it. You are ready. Tell them. I am here. Now. What if we get lost forever? What will happen to them? What will happen to you? I will not let them down. She is ready. They know. Go. Who are these around you, Sledovat? Those you have saved. Příští rok Those you led to death. se v Game Passu na den vydání. To je hezky, že to nezměnili. Sice říkali, že víš, že se jim to moc nevyplatí. Protože lidi si tu plnou hru pak nekoupí, že jo? Ale budou to dělat dál na den vydání tyhle pecky v Game Passu. Tohle mi taky něco říká. Ty vole. Jako kryje vždycky něco. Like a Dragon, viď? No právě mě to taky přišlo. Že to bude nějaký z téhle série, jako detektivek a tak. Japonský. Ty vole. Like a Dragon, no jo, Infinite, jo, nějaký spin-off k tomu. Někdy v příštím roce, na začátku příštího roku. To bude něco pro Michala. To má rád tu se. Bethesda. Ty vole, začíná to jako Fallout, ty vole. Ty vole, kdyby to byl regulární singleplayerový Fallout, já bych se asi picnul. Fallout 5, ty vole. Že jo, to by byla 5. Žádná 76. Ty vole, on bude nový Fallout, ne? Se z toho jebnu. Já chci singleplayerovku pořádnou, a ne onlineovku. Pak to bude nějaký DLC do Fallout 76, ne? To ať si nechaj.
Yes, from Appalachian settlements to Nuka World on tour. You're never short on things to do or places to explore. Think you've seen it all, eh? Já jsem jenom zvědavý, co to bude za Fallout toto. Kdyby to byl remake jedničky, ty vole. To by byla pecko. Jo, jedničky nebo dvojky z té izometrický do 3D. To by bylo dobrý, jako stejný příběh. Měl by se vrátit na ten začátek. Jak to začalo. Než vymýšlet nějaký nový díly. Je, Fallout 76 je v Game Passu. To, co jsme viděli, to bylo všechno 76. Jenomže to přišlo do Game Passu. Tak Microsoft už mu to schválili, ten nákup, že jo. Vlastně, tohle už měl koupený dávno Bethesdu. Teď ještě vlastně se řešil ještě ten Call of Duty a tohle. Tak teď už bude moci postupně všechny ty hry portovat do Game Passu. Ale taky potěší to, že jo. Ale není to nový Fallout. Já tu 76 taky moc neuznávám. Tady jsem to chvíli hrál na streamu a už to není ono. Co je tohle? To je něco japonského, to se samuraj to. Takový nějaký samý magie, to je něco jak ten. Taková japonská pohádka to bude to. Samurajská. Hezký tanečky tam dělali. Game Passu. Od Capcomu to bylo. Jako jedni z prvních si zahrajete. S Game Passem. To tam bude na den vydání. General Motors' historic commitment to performance is Hele, Forza embodied in two of its Motorsport. iconic brands. A jaký díl? Novej, jako úplně? No jaký jiný? Novej? V-Series.R elevates Cadillac's competitive spirit to a whole new level with its thunderous V8 and hybrid power. The legendary Corvette has been a celebrated champion for decades. Forza. The all-new Chevrolet Corvette E-Ray continues that tradition. General Motors is proud. To nebude Horizon, to je regulární motosport. The new Forza Motorsport. Forza Motorsport and General Motors are pairing their strengths and technical excellence and Je to přepálený barvama, jako to video? Tady. Já jsem měl možná nastavit na Zeldu, protože jste to tak chtěli. Možná, že to mám nějaký trošku. And the Corvette E-Ray to the home of competition. I know you're ready. You've got this. Let's tweak the car's performance for the next one.
Vypadá to pěkně, ale... Zbyněk měl na Xbox One X Forza 7 jako launchovou hru. Bylo to boží, viď? A tohle by měla být 8. Forza Motorsport. Bylo tam číslo napsané. Game Passu. Bethesda představuje. I have seen all that ever was, and all that ever will be. I have seen betrayal, endurance, ambition, and courage. I am the one who knows. To je Elder Scroll, ne? For perhaps the first time in my unending existence, I feel disconnected from fate's flow. Unseen forces move against me. Tam jsou ty houby, jako Morrowindu. Tam nebylo číslo u té Forzy, no nebylo. Už to přestali číslovat, ale určitě to byla 8. Tyhle, tohle je Elder Scroll. A teď je otázka online. Asi jo, tohle bude onlineovka podle grafiky. Oni chtějí říct, že The Elder Scroll Online bude v Game Passu, ne? Protože to není v Game Passu teď. To bude v Game Passu. Určitě. Teď budou, kdo si to nekoupil, tak to bude moci s naší češtinou hrát. A má Game Pass na PC. PC Game Pass. Uvidíte, to bude v Game Passu. To nebude další. Necrom teď vyšlo. Toto byl trailer na Necrom, ten teď už vyšel. Jo pozor, on nevyšel na konzole, on vyšel jenom pro PC. Na konzole vyjde 20. No, my jsme vám to už přeložili na PC. Tohle bylo ukázka na konzolovou verzi. Ta vyjde o něco později. Tak ne, tak v Game Passu to nebude. A bylo by to hezký, co? Tady píše, že v Game Passu je základní hra bez těch DLC, jo. No tak aspoň něco. Ta základní hra je v Game Passu. The Elder Scroll. No to by Necrom není, no. Tak se dočkáte konzolisti posledního DLC. Ten Necrom je povedený, vypadá to dobře. Mě to právě zarazilo to boko, co tam bylo. Jak jsem to teď hrál to DLC, tam jsem s ním mluvil, s tím bokem. Co si říkal to? No, byl to Necrom. A co je tohleto? Nový způsob hraní, jo. Nějaký moc skákání tam. Taková arkádovka. Takové minihry jsou tam různé. Overwatch 2, adventura, začíná příběh, jo. Ježe, Overwatch. Overwatch nehraju. Jsem to poplet, co jsem poplet?
No, on bude port, no, ten s tím tak moc nezamává. Under Elder Scroll a Overwatch nesleduju. Zdravím Sandokana, ahoj. Světová premiéra Sandokane, sleduj. What is this place? It looks like we're in a palace. What the hell is going on? Who are these people? No idea. But if they're attacking us, our only choice is fighting back. Hey, look over there! Can you get us out of here? So you're telling me you're thieves who steal hearts, and you just happened to stumble into this world? The Rebel Corps will always help the Phantom Thieves, just as the Phantom Thieves have helped the Rebel Corps. Never forget that we're a united force who can rely on each other. You should be grateful to have been made my subjects. But you're just mannerless little brats. Unfortunately, returning will be no easy feat. Somewhere deep inside, I know you realize things can't go on like this. So, will you take a stand beside us? Yeah, let's show them what we got. To je nějaká šílenost tohle. Nějaká asijská šílenost, no, 17. listopadu. Zase to bude v Game Passu. Tak ukažte něco peckovýho ještě. Zase Bethesda, tak vole. Starfield. Už. To je jasný. Humanity has always hunted for knowledge in the unknown. To je pěkný. The wonder is not that the field of stars is so vast, but that we have measured it. Super zastavuje srdce. Od oceňovaných tvůrců. Celá nový vesmír po 25 letech vývoje. Co tím chtěl říct? To děje 25 let. Spíš 25 let vytváří hry. Ty vole, to je pecka. Ty vole, no to je nemožný. You're part of Constellation now. Part of our family. We do not fully understand all that is at work here. No finer group in the stars to be unraveling this mystery. I'll follow you from here on out, Captain. Grab jump is ready. I love this part. These artifacts could be everything we've been looking for. Another great secret the universe is asking us to unravel. Human settlements throughout the galaxy could be at risk. To je hezký. We are not stopping. Whatever lies at the end of this road will change humanity forever. This is where we belong. To musíte rychle si dohrát ten No Man's Sky, abyste se přeorientovali. Už víme datum 6. září. No. To bude za chvíli. Za 3 měsíce, tyhle. Ježišmar. Já jsem spokojen. Světová premiéra.
Sandokan tomu moc nevěří, že to bude druhý Anthem. Jo, to byly taky milionové ukázky, bombastický. A pak to vyšlo a všichni zklamají. Já myslím, že ne, snad. A doufám, že ne. Tak češtinu, viď? No, budeme na tom pracovat. By byla co nejdřív. Zkusit sladit ten obraz. To by bylo dobrý, to by bylo. Domknout. To nechám. Gameplay byl krátký, moc se z toho poznat nedalo, no. To je pravda, ale já tomu věřím. A ten byl průšvih, no. Ale tohle nebude průšvih, myslím, Starfield. Tohle je nějaká horolezecká hra. Taková fantazí. Klimp. Co to bylo? My se budeme zaměřovat i na překlady her v Game Passu. No, když to půjde, tak bude čeština. Game Pass PC. Víc o tom Starfieldu bychom měli vidět po těch ukázkách. Ještě má být k tomu nějaký direct, kde o tom budou víc mluvit. Už to bude za chvíli na spadnutí za 3 měsíce. To. Nám víc prozradí dneska. Na začátku roku. Příštího tohle. Bude nějaký strašidelný, ne? Asi. Tam bude hodně aktivit v tom Starfieldu, no. To bylo i vidět, že to bude jak simulátor, jakoby pilotování ve vesmíru v kokpitu, tak střílečka a spousta věcí. Milion úkolů vedlejších, hlavní a tak. No, takový jako Skyrim ve vesmíru, no. Lucka se udivuje, jak pořád propagují ten Game Pass. Místo, aby si to lidi normálně koupili. Jo, tu hru, viď? No. Že neříkají, kupte si to za plnou cenu, ale pořiďte si Game Pass a máte to tam zadáčo. Viď? A nepřestali s tím, když jako se jim to asi nevím. Hele, nový DLCčko, Phantom Liberty. In the upcoming expansion for Cyberpunk A to vydáš příští rok, ale to... Phantom Liberty. This new adventure reunites Johnny and V on a dangerous spy mission and introduces Idris Elba as secret agent Solomon Reed. It's really amazing to share the screen with you, Idris. It's cool to be a part of this game with you, man. As a player, you'll get to visit Dogtown, an unexplored part of Night City, and rescue the President of the new United States of America. Expect a massive expansion,
twists, secrets, and plenty of stuff to do. I know the team at CD Projekt Red just keeps raising the bar when it comes to telling cinematic stories in video games. And I really can't wait for you to play it on Xbox Series X and S. But enough talking. I'm guessing you want to see for yourself, and so it is my honor and pleasure to give you and introduce the official trailer for Oficiální trailer na Phantom Liberty. Check it out. There's got to be a way out of this. Já to asi rozjedu znovu, než to vyjde na PC. Na maximální detaily si to dáme. V. My name is Songbird. I'm an NUS intelligence analyst. I know about the bomb ticking in your head. And I can save your life. What's the catch? I need you to get to Dogtown. Attention all Dogtown residents. The President managed to crash your Space Force One into our humble district. Man's got 1,001 reasons to want Myers as a hostage. Sleeper agents. Time to wake them up. To už bude teď v létě, já mám pocit, že to má být příští rok. Fakt jo. Uvidíme, na konci to tam napíšou. Tak to nestihnu znovu dohnat, tak dáme rovnou tohle. Jestli to bude teďko v létě. You know, V, treason ain't ever black and white. It's a charade, V. Wherever she goes, people get hurt. Bodies drop. Just want what Songbird promised me. The cure. The situation's changed. You need to know if you're with me. Illusion of freedom draws in the desperate. Pick your truth, V. Come on. Got iron in your head. Gotta put it to someone's head. Pull the trigger. If I don't do anything, and do it soon, I'll die. No je to tak 26. září, tak není to v létě. To už bude skoro na začátku října, na konci září. To ještě jde. Žádný mrakodrapy, žádný kurhový objezdě. Žádný město. A co tam teda bude? Když to dá pryč. To je nějaká real-time strategie to. Stavění města, SimCity nebo je to ne? Chtěl říct, že bez hráče by tam nebylo postavený nic. Všechno vytváříš ty, celý město. Nebo Citizen, nebo Citista, byla taky taková strategie. Možná, že to je pokračování. Cities 2, Skylines, jo. No tak to je pokračování, jako nový díl. Cities, jo, to já jsem taky, myslím, chvíli hrál. Si pamatuju. Se dá hrát i na konzoli, no.
No, tak to bude v Game Passu a Next Gen. Xbox Series, už tam nepíšou Xbox One. Tady vlastně všechno, co pouštěli, tak skoro všechno bylo Next Gen. Jako. Světová premiéra. To je nějaký Naruto nebo něco, ne? To mě uspávají tyhle japonský hry. Od tvůrců Persony, prej. Pavel si tu hru Lies of P, co včera jsem hrál, hned si to přeobjednal na PlayStation 5. Jo. Těší se na to. Je to uspí. Co to je za meta? To bude až v příštím roce stejně, tak to je jedno. Metafor, fantazie, nějaká fantazie. World premiere. Game Studios, tak co jste tady pro nás vyrobili? Humanity's cities have fallen. Our people's only means of survival is to seek sanctuary here, in the Belfry. You must explore this world to find the origins of this evil. Zbyněk má Ultimate Game Pass za 120 Kč na měsíc, měl kličku. Já jsem to taky takhle nějak udělal. A mám ho asi předplacený na 2 roky a stálo mě to taky jako asi 1200 Kč mě to stálo. A mám Ultimate, ten nejvyšší. Nevím, jestli to jde ještě ojebat. Kdybyste si to jako... Stačí, když koupíte jako klasický Xbox Live a koupíte nějaký kratší Game Pass a zkonvertujete to nějak. A ono se vám to jako prodlouží na ten Ultimate nějak. No. Overborn. Pavel si to objednal, ten Lies of P, jak jsme včera hráli, za 1300 na PlayStation 500, to je dobrá cena, no. Světová premiéra. Jo, je to nasázený hra za hrou, pěkný. Ještě chci, aby mě překvapili něčím velkým. To je Bioshock, ne? Tohle nebo něco. This city is a miracle of progress. A finely tuned, delicately balanced machine. Zdravím Sabzera, jestli tam bylo něco zajímavého, bylo. Novou Forzu ukazovali a velký peckovky dlouho očekávaný. Hvězdné války tam vypadaly fantasticky. Nový. Tohle to bude nějaký Bioshock. Podle těch zbraní, vizualizace. Tak.
If you alter our past, if you threaten what I have built, there is nowhere in space or time where I will not destroy you. To bude něco jako Siberia, jo. No, ta Siberia měla taky. To je steampunk, že jo? Styl. Any last words before my friend puts one in your scalp? To demo, co jsem včera hrál, ten topí, to má 3 bose, jo. Tak to je docela dlouhý demo teda, ale hodně dlouhý. A tohle to, co to má být? To je něco nového, co? Něco jako Siberie, no. Ale taková, není to úplně taková adventura, je to až jako pěkný. Today is a special day for me and the team. I'm excited to see 11 games showcased from our first party studios. We opened with Fable jsme viděli. Which will bring the franchise mě nadchl, to bude fakt jako grafika pecková. Compulsion and příběh asi to bude mít shared their first original experiences since joining Xbox with South of Midnight and Clockwork Revolution. And we are thrilled at how Avowed is shaping up. Tohle RPGčko mě taky zaujalo. From the RPG masters at Obsidian. In addition to Avowed, our studios will deliver Hellblade 2 to jsem moc neviděl, ale asi to bude psychárna. And more in 2024. Later this month, players can look forward to Elder Scrolls Online Necrom and Sea of Thieves Monkey Island. Sea of Thieves, as we look to holiday, to se musí přeložit. And Forza Motorsport, both built for Xbox Series X, S, and PC. We are also honored to share 14 games today from our creative partners, like Star Wars Outlaws from Ubisoft války, to mě vzalo with Lucasfilm Games, 33 Immortals from Thunder Lotus, Kunitsugami, tam to mi připomínalo Hadese, and more Persona co games tam coming to ukazovali. Game Pass thanks to our continued partnership with Sega Atlas. I'd also like to congratulate the Studio Zero team on Metaphor Refantazio. It's great to be able to premiere what is next from the creators of Persona. Na to, že Xbox je americká konzole, tak we are focused on putting our players ukázali i dost jako japonského stylu, everything we do. Což by se hodilo spíš na konzole PlayStation teda. PC or over the cloud, all gamers are welcome here at Xbox. When it comes to our consoles, we have heard your feedback on 2 fronts. First, we have significantly increased our supply of Xbox zvýšili Series dodávku X, konzolí making Xbox it Series. easier for fans Ono jich to byl find nedostatek a Second, nepovídá. we know you've wanted more storage with Ale Xbox zvýší Series úložný S, prostor and na I'm S-ko. excited to share we have some news there as well. Bude víc místa. To je ta konzole, že jo, nemá mechaniku, tak tam je důležitý, aby byla konzole s hodně místem. Tak kolik to bude mít? 2 terabajty, ne? Jak bude velký disk? 1 terabajt, no. 1, 2 by měli dát. Se tam nic nevejde do jedničky. 1 terabajt, ale dobrá cena, $350, to jde. Ono má, původně má kolik? Jenom 512, že jo? Jak říkám, to je hrozně málo. Je ten 1 terabajt nic moc. Na ten Fable se těším hodně. Mě to bavilo. Hlavně ta 2, to jsem si užil. Starfield Direct. Furt to jde, píše, jo, prodlužovat takhle. Jsi to v Dubnu prodlužoval a vyplatilo se to. Tak super, no. Teď nám začíná Starfield Direct. Teď se o tom Starfieldu trošku víc dozvíme.
za 2 vteřiny. 1. A je to českýma titulkama, to je super. Tomu člověk rozumí aspoň. Jindřicha to pak bude mrzet, že to nebude moc hrát. Jo. Až nemáme dělat ten překlad. Tak si pořiď Xbox. Teda, to nebudeš moci hrát češtinu. Počítač. Herní počítač, notebooka si pořiď herní. Hey everyone, thank you so much for joining us today and welcome to Bethesda Game Studios. You know, we've been so lucky over the decades to make the kind of games that we love here. And that's thanks to all of you, from the Elder Scrolls, the Fallout. We love creating these worlds and playing in them just as much as you do. And throughout all that time, we'd often talk about and dream up the space game. What if we could take that feeling of being who you want to be and exploring a new world, but set it in space, where you weren't really limited in where you could go or what you could do? And that is Starfield. Obviously, we've come a long way since then with the games we've built, our technology, and all of us here in the studio. We've done so much together, but, well, we've never tried to make a game like this. Today, you'll get to hear from many on the team and see so much of what we think makes our game special. So, let's jump in and to take jsem zvědavý. Bude rozhovory s vývojářem a přímo, co na tom dělají. Starfield is our first new universe in over 25 years, but it's still a Bethesda RPG. No je to pravda, oni furt jeli v těch svých světech, který mají zažitý. Tohle je nový svět pro Bethesdu. This time, it's not just one world. Fallout, do Elder Scroll. Because the choice of where to go, it's not ours, it's yours. To je klasika, ale tohleto. Vytvořit zcela nový svět. That we had the technology to create it. A takhle rozmanité ještě k tomu. To the mountains in the distance. Ty hory a tohle. To the people and creatures that live in these worlds. That isn't just a backdrop. That moon is actually there orbiting the planet. Yes, you can visit it too. To není jenom pozadí, vy tam můžete letět a navštívit to. Our next generation lighting model uses real-time global illumination to light the world based on the type of star and the makeup of the planet's atmosphere. Tohle takhle to má grafiku jako Skyrim, ale s kosmonautem. And of course, you can play it in third person, and you can play it in first person. Přepínání pohledu z vlastního. No, taky se dá. We love exploration and rewarding it, but you do explore differently in this game, given its scale. No Man's Sky. That usually involves exploring an area you've landed in. You can collect resources, do a mission, and maybe even stumble upon something unexpected. Ten gameplay vypadá dobře. Ještě má nějaký pohon, že se může vznášet takhle. No Man's Sky se taky vznáší, že jo, tím pohonem. This is the hub for everything you're doing, from your skills to your ship, your missions, and your inventory. We love to pack a ton of detail in every object, from all of your weapons, to spacesuits, to food. We just obsess over the details, and food. We obsess over food. When you're done exploring, you can walk back or fast travel to your ship. We have companions and crew you can take with you. I left Vasco here back at my ship. Welcome back, Captain Howard. And he can even say your name. Let's head out. Our
mission was to convey the wonder and majesty of space exploration, to evoke the romance of the golden age of early spaceflight. And we've been referring to this approach as NASA Punk. This means a design language where the tech is advanced, yet still looks grounded and relatable. For us, it's that no to bude velký tohle. Podle ty grafiky a rozmanitosti to bude mít 200 GB, jak tady správně Realboy píše. To by tam měli napsat, kolik to bude zabírat místa. Kvůli tomu budu moct koupit nový disk ještě nějaký. And like many of the spaces in our game, it has a slightly retro příběh to bude mít dobrý, to Bethesda umí. Rather than sci-fi, where everything is well used, worn, and lived in. Alrighty, what's the plan, Captain? This is your star map. It starts with the planet you're currently on. You can see all of its info and resources. You can choose a landing spot or fast travel to known locations. Backing out further, you can view all the planets in the system. Obviously, the game is big, and it's here you can see planets that have key locations, missions, or life on them, versus the many planets that are barren but resource-heavy. Zoom out even further to see all the systems in this part of the galaxy. Here, you can plot a course to ones that are light years away. This uses your ship's grav drive to fold space and jump to these systems. And you will need to upgrade your ship and skills if you want to jump to the most distant ones. But for now, we'll plot a course to the Alpha Centauri system, where we can find the city of New Atlantis. No ta podobnost No Man's Sky je... Ale No Man's Sky zase může se říct podobnost s Elite Dangerous, Elite. Welcome to UC Space. Maintain your current course while we scan your ship's cargo. Důležitý je ten příběh právě. Scan complete. You are cleared for landing at New Atlantis. Ten je v podstatě nejdůležitější, že? As soon as you land in a city like New Atlantis, your eyes Zdravím Subzera, děkuju za to členství. Boundless, vast buildings. It's the biggest city we've ever made. Not just in size, but also in the amount of custom art, crowds, and quests. So the main focus when we're designing a city is obviously what supports the story. We try and tell as many small stories as possible. This is a Colony War memorial. It's a few moments of gameplay that make the space feel like it's full of real characters that are going about their day-to-day lives. It's paralyzing if you really stop and think about it. Buddy, it's coffee. It's also where your adventure with Constellation begins. Welcome to Constellation. We have a lot to talk about. By the time you meet them, Constellation is sort of seen as this mythical group. Most people don't even know they exist anymore. They're the last true explorers in the galaxy, and they're trying to find the answers to some of humanity's biggest questions. The artifacts are so different, so alien, and I'm certain one of them reached out and spoke to you. The artifact, if you could place it on the table here. Oh my god, look at how it's coming together. That means there's a set built by an intelligence outside the settled systems. It's definitely an eclectic cast of characters. You've got Sarah Morgan, the ex-soldier and adventurer, now Constellation's leader. Mateo, the theologian who believes that there's definitely something else out there. Noel, the gifted scientist and Sarah Morgan's protege. And Walter, a very successful businessman in the settled systems and Constellation's financier. Anything goes as long as you have the money. There's also Vlad, the ex-pirate, Sam Coe, the former space cowboy, and Barrett. You know what I hate about these pirates? Completely resistant to my otherwise irresistible charm. The journey you take with Constellation is just the first of many you'll embark on. The settled systems is home to all kinds of different stories, people, tam se budu kochat, tebe, neuvěřitelně. The United Colonies is where you'll find New Atlantis,
the first major human settlement in space. The people who live here value law, discipline, and the legacy of humanity. They consider themselves the true children of Earth. You ever think of joining up with the Vanguard? Help the United Colonies, even get your UC citizenship? New Atlantis isn't the only city within the United Colonies. The city of Cydonia on Mars to this day serves as the largest mining facility for the United Colonies. Beyond the United Colonies reach, Indra you might find zakládá yourself in sbírku a na much more disk wild a and grafiku. independent coalition No. of star systems. Pro tebe, jo. This is Freestar Collective Space. Nebo pro Pařanský ráj. Já bych to potřeboval The capital taky. of the Freestar Collective is Aquila City. The Stone Root Inn is an Aquila City fixture. A ranger relies on judgment and intuition to do what's best for the people. Neon started out as a fishing platform, but is now known throughout the settled systems as a pleasure city, where almost anything goes. If you've got morality issues, this definitely isn't the job for you. Ryujin is hiring the best and brightest of today for our future tomorrow. Everyone has been chewed up and ground up by Neon. Try not to get yourself killed, all right? Outside the bounds of civilized space, there are still plenty of unclaimed systems to explore, but these areas are also home to the most hostile factions in the galaxy. The great serpent hungers. All heathens shall be made dust in time. A new face. This is the face of a brave runner here to challenge the Red Mile. They think the galaxy is theirs. They are wrong. It belongs to the Crimson Fleet. It always has. In Starfield, we're pushing our cities and settlements further than we ever have before. It's all there, waiting for you. A slice of humanity's future. So, ready to get out there? Throughout the galaxy, there are so many things to see and stories to experience. But the most important story is the one that you tell. I'm the type of person who spends hours in character creation, and I think people are going to be really excited when they see all of the improvements we've made. One of the biggest overhauls was done through our character generation system. We scanned a wide range of faces from different age groups and ethnicities, and by mixing and matching all that data, we were able to create highly detailed and diverse characters. We use that exact system to create all of the characters and NPCs you're going to see in the game, so any character you see almost always is a character you could make yourself. Hey, come on, come on. Okay, take it easy. You were out cold. No physical damage. Mentally, the jury's still out. You know who you are? New recruit for Argos Extractors? Ring any bells? Any of this look familiar? You start your character creation journey as though you're cycling through employee records. You'll pick from a lineup of 40 presets, and that'll be your starting point. Your journey from there can be as detailed or as quick as you want it to be. This new system has more to offer than ever before. To bude velký, no, to bude. It's also the simplest character generation system we've ever had. We let the player get as close as possible. No se na tam nebudou moc ty bugy, no. Jakože já si pamatuju, když vyšel Skyrim, tak draci lítali obráceně. Jo. Pospátku a jiný věci, co tam bylo. Čím větší hra, tím větší bugy, to máš pravdu, no. Tak snad to nebude tak hrozný. Backgrounds give you a bit of backstory and start you out with 3 basic skills. From chef to Dusty. You know, the crew still has a betting pool about which restaurant critic you must have crossed to wind up here. What's great about backgrounds is you never know when yours is going to come in handy. You could be in the middle of a fancy restaurant talking to some guy, and suddenly you learn he needs a beast hunter to help track down a monster. Fine. I probably should stick to professionals anyway, given what happened the last time.
We're also giving you the option to customize your build even further by letting you pick up to 3 traits. Traits are completely optional, and they come with their own advantages and disadvantages. You could choose to meet your biggest fan. By the terror! Is it really you? He'll join your crew, and he'll give you gifts if you're willing to put up with his constant commentary. I can't believe I get to stand near you, breathing the same air. I've got to have every molecule. My favorite trait is kid stuff. You have to pay some credits to support your parents, but they're very sweet and it's really fun to go visit them. Honey, we got ourselves a visitor. Oh my God! I came across some hostile zealots in space, but because I had chosen a trait that made me the same religion as them, I was able to get by without any issues. There's another great one that gives you a damage buff when your health is low, but mercenaries will randomly show up and try to kill you. No matter what you choose, there will be plenty of ways for you to tell your story. And if you want to remove a trait, there are ways to do that too. What a view! It's a feast for the eyes. Off we go to another adventure. We'll let you discover that on your own. Ty vole, to bude něco. Open worldy mají bugy v podstatě jistý, no. To se nedá otestovat na den vydání. Once you've built the perfect character, that's when your journey can really begin. We took what we loved about skills and perks from our previous games and put them together to create an all-new skill system. Each time you level up, you get a skill point, which can be used to unlock or rank up skills. Ranks are unlocked by completing challenges associated with that skill. Tady srovnáváte grafiku z The Last of Us 2, jo, na PlayStationu. As you work your way to higher ranks. Tohle je open world, to je jako něco jiného. To se nedá takhle srovnávat s jinou hrou. I like the xenosociology skill because it lets you mind control aliens. Boost pack out of the gate. I'm boost packing everywhere. I like maxing out my physical tree so I can get neuro strikes and just punch my way through combat. That one's a lot of fun. Invest in the skills that suit your playstyle. I'm very much a stealth player. So, I'm out there pickpocketing everyone. My favorite part about being stealthy is slowly creeping through vents like you're in a movie and then jumping out and springing on people. Whenever possible, I like to talk my way through situations. This area's off limits. Fine, I'll issue you an access card. I'm more of a run and gun player. I like doing the death from above thing where I boost pack over guys and I throw landmines at them. Ten gameplay vypadá dobře, to chci. Exploration is a key aspect of all our games. In Starfield, there are full star systems with new life, resources, and adventures. Our team worked hard to strike a balance between fun and realism. We studied data from NASA and a multitude of other sources to help us make the world feel believable. From the way we approached planetary atmospheres to the way we placed biomes based on the planet's distance from the sun. Once we had created a grounded world, we could start looking at all the things that make that world fun. Tady Zbyněk píše, že when you leave a planet and head into space, to samozřejmě nemůže jen grafiku na úrovni Unreal 5 koridorovek, že jo, ale za mě to vypadá fakt jako pěkně, to. Dogfighting in space and exploring derelict ships. It's all out there. To hezky detailní. Ultimately,
it's about rewarding your curiosity. Because whether it's on the surface of a planet, the alleys of a city, or the vastness of space, you never know what you'll find. Hlavně to bude, to jsou všechny hry od Bethesdy, že jo, takhle. Díky za podporu. Exploration is possible thanks to your ship. Your ship is almost like having another character or home you can make all your own. I think you'll be blown away by the amount of stuff you can do. Užij si ten nový počítač, nebo novej. 2 roky starý, ale za 100 000. No, to ti tam na tom určitě běhat bude. And it all starts in spaceports. No, já jsem chtěl Every spaceport říct, has a že ship to... technician where you can purchase, sell, and modify ships. Anything I can help you with? No, teď jsem zapomněl, co jsem Maybe you chtěl start off říct. with a speedy fighter that's perfect for bounty hunting. Then you might round out your ship roster with a hulking space freighter to run cargo missions, or even do a little smuggling. For now, though, we're going to take our starting ship, the Frontier. Že to bude podporovat modování, jako The Elder Scroll a Fallout. Tam bude spousta modérů na tom dělat. Samý vychytávky, ještě lepší grafiku. Pokud se vám grafika nelíbí, tak udělají ultra realistický filtry na to. Tak. Ray tracing, všechno možné. Vám to ani 4090 grafika nevezme. Ty mody se objeví velice rychle. Už po vydání hry se do toho modéři pustí. A můžete si to předělat úplně podle svýho. Jinou mapu a jiné věci. Or for storing and displaying your weapons. Starfield's in-game ship manufacturers bring their own look and feel to every piece of your ship. From living quarters to cargo holds, mess halls, and control rooms. Jestli to bude celý online, Our modified já si Frontier is a myslím, že practical ship, jako ne. but with a little creativity, your ship can look like Do tohohle by almost měla anything jít you udělat want. čeština, no, asi tam It's a bez bit odd, but one problémů of my si favorite myslím. ways of customizing ships is I make them look like animals. The Tohle má být HMS singleplayerovka, Platypus, as I call o it, žádném onlineu nevím teda. where it had like a giant tail to it. And we've done spiders, we've done mechs. So it's really whatever your imagination is. And while you can build your home among the stars the way you want to, you're probably not the only person who will call your ship home. Ty vole, tohle vypadá úplně peckově. Ready to lift off when you are, Captain. Engines ready. The Frontier is fueled and ready, Captain. Some of the members of Constellation can join you on your journey. These companions can serve on your crew, and they'll always be there when Sami you tam ale travel. nebudete, budete mít Traveling together společníky, until we either find an NPCčka. artifact or this lead runs dry. Each companion comes with their own valuable skills for your ships and outposts, as well as unique quest lines. Eventually, some friendships might blossom into romance. I don't know that I've ever really loved anyone except you. And if you're looking for a To little určitě extra help nebude on your onlineovka. ship, Je you can možný, always hire additional že crew at časem pak spaceports. udělají něco jako byla série The Elder Scroll, pak udělali online Fallout, klasické 1, 2, 3, 4, pak udělali 76. Že bude Starfield online nějaká. Assign crew to your ship or Jo, outposts and their unique ale tohle skills bude will affect how single. they run. And just like companions, most crew members can lend a hand in the field. Take Bosco, for instance. He's designed around the core basics of a NASA machine. Please avoid getting shot. You might die. I still want to give it almost a humanoid personality, so I elongated the limbs. This tends to make him feel more human-like and give him a little personality. It is a shame exploration requires so much bloodshed. Using the shipbuilding tools and crew selection features in Starfield, you'll be able to build and captain the ship of your dreams.
And now, let's take to the sky. Akorát to nemá plynulý přechod, jo, z té planety do vesmíru. Že je tam načítání. Oproti No Man's Sky. We're putting you in the cockpit of your very own spaceship and telling you that you can do pretty much anything. And that is really cool for us as developers. Spaceflight should be exciting and dangerous, and you should feel like you're in complete control every step of the way. We've extended that sense of control to ship combat. It's not about just hitting your triggers to fire your weapons. It's a complex dance between your piloting skills and our power allocation system. Boosting power to your engines will make your ship faster. No to jak Fairly Dangerous podobně. Will shorten the amount of time it takes before you can make a jump. And moving your power to your weapons and shields means you're ready for a fight. You should always be on your toes because you're not alone out there. Unlocking the targeting control system skill will allow you to zero in on specific subsystems of the ship you target. After destroying an enemy ship, you can loot the remains from your cockpit. Ty trosky vypadaly hezky, jak se to celý rozpadlo. But you can also take a more personal approach by docking with the enemy vessel and boarding their ship. Jo, připojíte se tam a jdete to vystřílet. Hezky z vlastního pohledu. Once you've taken control of an enemy ship, it's yours. Add it to your fleet and retrieve it at any spaceport. But space is way more than fighting for your life. Just like when you're planetside, there are plenty of sights to see and stops to make on the way to your next adventure. Like these massive star yards. Walk the halls, talk to the crew, maybe get talked into buying a whole new ship. A civilian in my star yard. Let's see about getting you a proper ship, one worthy of you. Maybe you'll dock with a gigantic battleship, like the UC Vigilance. Or rub elbows with the galaxy's wealthy elite on a cruise ship fit for the stars. There are plenty of personal encounters to be had as well. You can hail any ship you come across to trade, swap info, or maybe even commit an act of piracy. Let's do this. When I'm playing, I generally go crazy. I definitely go like the more piracy routes. I want to take over ships. I'm going to board ships. I'm like, this is now mine. I steal all these sandwiches and put them, you know, in my cargo hold that I have specifically for sandwiches. I don't want to play the hero, but I want to go out and just start taking things from people as quickly as possible. Some strangers might be looking for a little human connection in the darkness of space. Hello, stranger. To bude asi dlouhá uvaděčka, no. Asi ten začátek, ten tutoriál a tak bude dlouhý tady. Než to hráči všechno vysvětlí, to budou muset postupně. Tady je to fakt hodně. Jak tady někdo psal, možná to někoho i odradí tím, jak je to velký. Jako pro sobotního příležitostního hráče to asi úplně nebude. Tady jako strávíte stovky hodin v tom. We thought we were the only ones to leave Earth. That DNA is so present here. It's in our random encounters, it's in our handcrafted quests, and it feels so cool to play it and just make your own path in this universe. There are over 1,000 planets out there, just waiting for you to visit. We want you to feel like explorers.
breaking ground on new planets, exploring every inch of a mostly untouched galaxy. We want you to feel hopeful. We want you to feel this sense of awe and wonder, and sometimes a little fear. We're giving you a massive playground and a ton of toys, and just setting you free. No, No Man's Sky je proti tomu dětská omalovánka. Everybody, we've shown you so much stuff, but we thought we'd just Tohle fakt take je a little realistický. break and show you something a little bit different. You know, we put so much detail into our game worlds, and we love the opportunity to bring that into the real world with our collector's editions. And for this game, we've done a watch. It is the Constellation Explorer's Watch. This is the watch that you actually get in the game that acts as part of your začnou prodávat, já se compass and then koupím. environmental information. Synchronizuje It se connects to to s your phone internetem to give se you hrou. notifications and other information, and we've also designed this Ty really budu mít cool oznámit, oni case fakt that takové comes with hodinky that as udělají, well. jo. Yeah, Dělají we really prdele. took as much care in designing this case as we did to watch. Our attention to detail in the game totally translates to this. Inspired by the cases that the astronauts used during the Apollo era to Ty bring vole, back to se bude prodávat. It's got the K intricate tomu locking mechanism, authentic, heavy, comes with a Constellation patch, NATO strap, and the overall functionality and believability of this as something that would exist in the world, in the Starfield Oni chtějí, universe. abyste tím Starfieldem žili i v realitě. We actually have something else. Now that we're part of Xbox, we get to work with the amazing people on the Xbox hardware team, and together we have created this custom limited edition Starfield controller. It's awesome. It is now our favorite controller. We love this because it's inspired by the actual controls of Designu your spaceship. Starfieldu. And not only that, we've A created the first sluchátka. ever custom Ty headset for hodinky Xbox. si ale pořídit And teda this is asi. a perfect pairing with that Se mi to controller. bude dělat nějaký upozornění do hry nebo něco. Určitě to bude měřit i normální čas, abych je mohl využít i v práci. Kdy to mají vydat? No za pár měsíců. Starfield. Na podzim by to mělo být. Oni to tam napíšou, kdy to bude. In every one of our games, we always put so much care into all those little details that breathe life into our worlds. But Starfield isn't just a Bethesda Game Studios world, it's a Bethesda Game Studios galaxy. So why go this big with Starfield? Because we want to give you freedom on a galactic level. The freedom to experience both the exciting planets and the quiet ones. Scanning a planet before you land is a great way to get a sneak peek at the available resources you can use for crafting, building, and customizing. I think what's cool about this whole system that we generate the planet itself as a procedural content, but the handcrafted content itself comes as the player explore. Our system builds a planet as the player approaches it. We stitch together a block of terrain. After that, we have a system that adds interesting locations for the player to explore, creatures to encounter, ore and plants to pick up. It allows us to add that touch of environmental storytelling that Bethesda is known for. Aggressive creatures have been disrupting our experiments. Their habitat isn't far from here. If you could take care of them for us, we would be in your debt. So even if your friends were to visit the same planet that you had, you would have a different story to tell.
It's completely up to you how you want to interact with each planet. Whether you want to explore and see what you can find, harvest resources and be on your way, or simply take in the views. With the help of your scanner, you'll chart the uncharted and discover exotic wildlife. If you have the skills, you can even figure out that certain creatures and plants, you can build an outpost and produce resources from those plants and animals. Vždycky to naskenujete, máte informace o tom. Rewards for fully surveying planets, Rudolfe, fully surveying a děkuju. whole system. Díky. When we were concepting Bude these se to creatures, we hodit. really wanted to think of them as natural to the environment. We didn't I want ty alien zvířata jsou monsters. We wanted pěkné. native wildlife. Something you've never seen before. No takovýhle jsem ještě When it comes to neviděl. our exteriors, when the sun moves, all that light is calculated in real time through the atmosphere. Our biggest goal for lighting with Starfield was to make the game feel more filmic. To je pravda, vypůsobí hodně filmově a to osvětlení je úžasné. Kinematicky to působí. Přesně. To se jim fakt povedlo. To. Ty západy slunce a všechno. Východy. A určitě tam budou pěkný záchody. No to je hezký. Ty collection edice na tom zase budou vydělávat, vy. No ty hodinky, já nevím, kolik za ně budou chtít, ale já jdu do nich teda. Doufám, že to nebude jenom součástí nějaký collect edice, asi jo, teda. Za 10 000, teda. A jinak to nekoupíš. No to možná tak bude, já vím, že když byl ten Fallout, nevím který díl, tak prodávali ten Pitboy přece, to si mohl nasadit na ruku. A pak helmu, takovou tu si mohl nasadit, funkční. To bylo v součástí nějaký ty edice a taky strašný prach. No to je jedno, já za ty hodinky do 10 000 bych to dal ještě. Si budou chtít víc, tak to už asi kupovat nebudu. 10 000 dal víc. Doufám, že to něco umí aspoň. Já si to zjistím, co to bude. Ale tohle je hra, která se vyplatí koupit za 10 000 třeba. Aspoň z toho, co tady ukazuju. Takže máte úplně svět, který jste nikdy neměl. Add crafting and research stations in your outpost to utilize any resources you find or already have. Mod your weapons to adapt them to your playstyle. Different weapon sights and scopes, larger magazines, a selection of grips and barrels, different ammunition like explosive rounds. All you stealth players out there will surely need a suppressor. Dneska je to první oznámení, takže to se dozvíš krátce potom. Zítra možná už se o tom bude psát. Kde si koupíš ty periferie a jiné věci. With Starfield, we've completely overhauled our combat. It's more dynamic, the animations are more fluid. It just feels great. We probably have more mods and more weapons in this game than I want to say any other game we've done before. There's a lot of variety. Upgraded gear is just one of the many factors to pay attention to when engaging in combat. You may need to switch things up based on your environment. Gravity is different for each planet, and boost packs are excellent for getting around. And for giving you an edge. Musíme dohrát ty Outer Worlds, máme Space Choice edici. No to je velký, to nedohrá. Ale aspoň něco z toho takhle, než se pustíme, než to vyjde tohle. To pak už nebude čas na nic. Firing a ballistic weapon in zero G will actually push you backwards. Energy weapons, on the other hand, offer a more stable shooting experience.
We also have mag weapons. These are high-powered electromagnetic induction ballistic arrays. Each barrel has its own targeting laser and can dish out some serious damage. Whether you want to get up close and personal with your own two fists, or you like more compact weapons like pistols and submachine guns, or maybe you prefer something bigger. Jak ve Falloutu, tyhle, takovýhle zbraň. Rytíři oceli, nebo jak se jmenuje, dělali těžkou techniku. Ten gameplay je ještě lepší než v tom Cyberpunku, tyhle. Požadavky. Xbox Series X, hele. To jsou požadavky. No ještě S taky, že jo. Bavíme se o počítačích, že jo, když chceme to hrát s češtinou. No, tak grafiku řady 4000 bych ti na to doporučil. Hele, tady nám někdo zjistil, kolik bude stát Collection edice s hodinkama. $300. To ještě jde. No, u nás ještě musíme přidat k tomu nějaký DPH, takže to bude skoro 10 000. 8, 9 možná. No, já si to objednám asi tohle. Za těch 9 000. Já musím zjistit, co ty hodinky umí teda. I love the creatures, the exploration, every biome is different. The word that comes to mind is vast. I like to use our photo mode to take rockstar photos. Třeba těma hodinkama budete moci dělat screeny ze hry. Že jenom zmáčknete a udělá se vám screen, když bude něco kochacího, si také vycvakáte. To by bylo dobrý. To bych bral. Screenshoty. To je ta krásná hra. To určitě v funkci bude mít screenshoty. There's something about seeing a tower over in the distance and going, I know the gravity's low here. I think I can make that jump. Budu ukazovat čas, herní čas, jak dlouho to paříte. Diplomacy, exploration, freedom, the ending. Vasco, obviously. I love the robot so much. The incredible amount of worlds we created. Sniper rifles, come on. Lever action, rocket launcher, brain sprout. I love, but some people might find creepy. I don't know what's wrong, man. Každý si na tom najde své. Is the freedom to be who you want to be, do what you want to do. It's what you've come to expect from a Bethesda title, but on a much bigger scale. On behalf of all of us, we can't wait for you to play Starfield and make your own special moments. Let's go. Constellation. You are go for launch. Díky! Tyhle, to bude velký, až to vyjde. Hele, už víme datum. 6. září 2023. 6. září děti půjdou do školy a my budeme hrát. Tyhle. Cenovka, kde je?
říkáte $300, jo. Já to beru, ten kufr, ten vole. 6. září. Je, díky. No tak to je úžasné. No to by mělo být všechno. Hele, já nevím, jestli mám hrát ještě tady. Dneska to mám naplánovaný a už je dost hodin, tohle. A já si ani nechci kazit chuť nějakým No Man's Sky dneska, tohle. Já to zahraju v úterý asi. Já se jdu objednat ten kufr. Já vám vydám ten záznam, kdo nekoukal to Lies of P. Jo, tak to vám dneska vydám. Ať se to pustíte, kdo to neviděl. To bylo pěkný. Soulovka. Bavili jsme se tady o tom taky. Během streamu. Jo, a No Man's Sky zahraju v úterý. Zítra bude Diablo. Já jdu taky googlit. Já brzo ráno stávám, já tady nemůžu hrát do půlnoci dneska. Jo, jako tohle bylo peckový tady ten showcase tady. Fakt jsem nadšenej. Jdeš hrát Outer Worlds. Dobrý výběr. Jděte hrát Outer Worlds. Sea of Thieves. To musíme přeložit. To taky musím domluvit. Úžasně. Tak, to je vše. No a já budu tady ukončovat tu vaši na Twitchi. Vykřičník hra, mezera a číslo 1 až 10. Jednička je 1 tiket, 10 tiketů. Stojí to 1 paskon, takže nejvíc utratíte 10 paskonů, vyhrát můžete až 100. Tak ještě na poslední chvíli můžete zkusit, kdo je na Twitchi. Jinak na YouTube jsme už rozdali výhru, losovali jsme kolotoč. A já jsem nadšený z tohohle. Jaký máte z toho pocity, na co se nejvíc těšíte, kromě teda Starfieldu? Mě tam nadchlo víc věcí teda, abych pravdu řekl, tak polovina z toho, co tam ukázali, tak úžasný. Tak Pavel letí na noční, tak si to užij. A je třeba ty hvězdné války zaujaly. Ty vypadaly fakt bombasticky. Od toho Ubisoftu. Na to se moc těším. A všechno to ostatní, stejně jako to vyjde až příští rok, tak ty gameplaye z toho vidět nějak nebyly. Ale jako u něčeho jsme viděli víc, u něčeho míň. To Fable taky jsme moc jako... Ale jako video pěkný, no. Takže já věřím, že bude dobře vypadat i ta hra potom, ten gameplay z toho. To nám ukážou až později. No ukázali víc, než ukázali poprvé, když oznámili Fable. Na ten se těším taky. Ale tady nám to krásně vypsal Narkis na Twitchi. Na Starfield, Star Wars, Fable a Forza. Bereš mě za slovo. Nebo já beru za slovo tebe. Tyjo. Jo, asi tak. Tyjo. Ty byly úplně nejlepší, no. To jo. No a pak jsme viděli ještě ten, že jo, ten Hellblade 2. A ještě tam byly nějaký zajímavosti, jako no. Dobrý. Ondra bude mít radost z toho Sea of Thieves, protože se to konečně vrátí přímo do té adventurní série Opičího ostrova. Monkey Island. Toho si tak potom pozvu tady na streamu, budeme to hrát jako v kooperaci ve dvou na streamu. A to se blíží, tak to se těším. Škoda, že neukázali toho nového avatara. No toho neukázali. No. A neukázali ani, jak jsem říkal, toho
No. Piknik u cesty. Napsal to Arkadij a Boris Strugačtí. A podle té knížky právě vznikla série Stalker. No. No a to ten nový Stalker. To jsme neviděli. Četli jste tu knížku někdo? Fakt je pěkná, není moc silná. Já ji tady mám, kdyby někdo chtěl, mám ji v knihovnice. To je tak hezky napsaný. To je klasika, snad to napsali kolem roku 1970. To je tak stará knížka. Ale furt moderní. No a ono to čerpá vlastně tyhle ty hry z toho hodně. Tak dobrý, tak já vám děkuju za pozornost. Já jdu vylosovat toho výherce. A vítězem se stává na Twitchi Šmolda. Šmolda si koupil 10, Mr. Mac taky 10, Pečkotek taky 10, Marpan jenom 2 tikety měl. Šmolda vyhrál, tak já mu to budu připsat těch 100 pařcoinů teda. Takže měl si 60 a máš 160. No, gratuluji. Hodnocení dám sám za sebe a myslím si, že bude za všechny, protože to je za 3, jak jinak. Teď se blízká na dobrý časy. Xbox. Síla Xboxu. Tak. A PC. Taky Gamepad. Tady nám vypadává internet. Koukám. Má to nějaký odchylky. No já už stejně končím. Jo, No Man's Sky dáme v úterý. Já už jsem vyřízený z toho. Ale pozitivně. Tak já jdu děkovat. Ne, takhle. Tak děkuju bronzovým členům za jejich podporu. Zítra to už snad promažu, protože některý byli jako darovaný, to už neplatí, takže možná, že tam bude už jenom jedna řada. Každopádně díky. Děkuju Silverům stříbrným. Těch tady máme taky celou velkou řadu. Ta se tolik promazávat nemusí. Ty jsou věrní. A pak děkuju Goldům, těm nejvěrnějším. A tím je Strider.cz, mrkněte na jeho YouTube kanál, dělá cestovní vlogy. Petr Schiller doporučuje na YouTube svou tetu, Eva Karlin hraje tam na kytaru. Dále děkuju za tému Markovi Schneiderovi, Lukášovi Zetkovi, Peterovi Porchůcovi, Jakubu Mackovi, Arní Rybru. To jsou zlatý pařani Gold. A speciální poděkování patří mně ten internet je fakt blbne, tak je dobrý, že už asi dál nepokračuju. Dárci Rudolf Vysušil a moderátorům děkuju, četařům Roman 106 Neurotron, děkuju followerům na Twitchi, Kia Jim, Im020, Hikisek, Menenen 33, Forest 0901. Jinak zítra budu hrát Diabla a ten bude vlastně, jestli nám jde ještě stream a neblbne. Nový veřejný odběr, díky, nový pařanský člen Zub0, díky. Tak ten bude moci taky zítra koukat na YouTube, protože zítra bude Diablo stream jenom pro členy na YouTube a na Twitchi pro všechny. Jo, jako jsme měli se Zeldou. Tak, to si víceméně budu hrát pro sebe, to Diablo. A to jsou takový vděčný hry, který... A Zelda taky. To kdybych... Renot Kodí. Kdo mě bude chtít pozorovat, tak může na Twitch, nebo záznam pak vyjde v tom. Jo? Zítra to bude v takovým klubový to bude. Tak zda se pas. Dobrou noc.